Upravené číslo 14, prosím o předvedení klisny. Náš program samozřejmě ještě nekončí, ještě nás čekají dvě kvalifikační kategorie seniorských hřebců a potom jejich šampionát. A máme program ještě na další tři dny. Zítra bude pokračovat Mezinárodní výstava arabských koní Prague Intercup 2020 a sobota a neděle bude patřit ojedinělé akci zde v České republice, a to je mistrovství Evropy pro ty nejlepší koně odchované a vlastněné v zemích Evropy. Our program has not finished yet. We will continue with two qualifying senior male classes and then senior male championships. And on Friday, we will be happy to present you the horses at the Prague Intercup International Show. During the weekend, there is a special event, European Championships, for the first time in Prague. Děkuji číslo 14 a prosím číslo 15. Thank you number 14 and let's start with number 15. Číslo 19. A ještě jedna kvalifikovaná, a to je číslo 20, number 20. A teď prosím všechny klisny do výstavního postoje, seřaďte se podle čísel. Porotci budou vybírat zlatou, stříbrnou a bronzovou šampionku.
Pokud byste se nemohli účastnit programu přímo tady v Chuchle Arena, můžete sledovat celý program online, a to prostřednictvím televize Arabian Essence na odkazu www.arabianessence.tv. You can follow the whole program from today until Sunday online via www.arabianessence.tv. Porotkyně už vybrali své šampiony, nyní tedy počkáme na součet bodů. The championships of senior mares is over. We will just wait now for the points. Já bych mezi tím ráda požádala zástupce sponzorů tohoto šampionátu, což je Prestige magazín, Inka Pet Collagen a pivovar Rakovník, aby se připravili na předávání cen. I would like to ask the representatives of sponsor Prestige magazine, Inka Pet Collagen and Brewery Rakovník to be ready for the prize giving ceremony. Již zmiňovaný evropský šampionát pro koně vlastněné a odchované výhradně v evropských zemích se v Praze koná naprosto ojediněle. Obvykle jeden rok v Belgii, druhý rok v Itálii, ale bohužel díky letošním problémům s koronavirem byl belgický šampionát zrušen a česká organizace Achpak musela zorganizovat tuto akci v šibeničních 6 týdnech. Ale přihlásilo se spousta koní, kteří nás přijeli všichni podpořit, takže určitě bude na co se dívat. In the heart of Devonshire, there is a land where the real essence of the Arabian horse is kept. A fortress of class and elegance. A lighthouse shining with beauty, freedom, wild hearts and exquisiteness. A už známe výsledné pořadí a já bych nejprve poděkovala Klisně, která se umístila dnes na 4. místě, které bohužel ten stupínek vítězů unikl, a to byla Poa Poet Kaká. Poa Poet Kaká, děkujeme velice za účast, za to, že jste přijeli. I tak gratulujeme. Thank you very much, number 14, Poa Poet Kaká, placed 4th in the championships. A nyní už můžeme přejít k vítězům. Zlatou šampionkou seniorských klisen České národní přehlídky 2020 se stává Edelmíra. Gold senior mare number 20 Edelmíra. Stříbrnou šampionkou seniorských klisen se stává Umaira. Silver senior mare champion number 15 Umaira. A bronzovou šampionkou se stává číslo 19 Zavila. Number 19 bronze champion Zavila. Zlatá šampionka Edelmíra je po hřebci emigrant, matka Elatea, byla odchovaná v Polsku Lilií Markovskou Ataman a v České republice je vlastněná panem doktorem Pavlem Kaňkou. Number 20, Edelmíra, born in 2006 by emigrant out of Elatea, bred in Poland by Lilia Markovská Ataman, owned by Mr. Pavel Kaňka.
Stříbrnou šampionkou se stala dnes s číslem 15 Umaira, narozená v roce 2015 po otci Al-Arya, matka Usurej, z chovu a v majetku pana doktora Františka Číška Samira Arabians. Silver Senior Mare Umaira, born in 2015 by Al-Arya out of Usurej, bred and downed by Dr. František Číček Samira Arabians. Bronzová šampionka zavila s číslem 19, nenechte se splést číslem na zádech vodičky, předváděla několik koní. Zavila je po otci Alert, matka Zoře Polárna, chovatel Barbara a Andrej Borovsky z Polska a majitel pan Milan Kyselý. Bronze Senior Mare zavila by Alert, dam Zoře Polárna, breeder Barbara and Andrej Borovsky from Poland and owner Milan Kyselý. Děkujeme sponzorům, kteří přinesli dárky, což je Prestige magazín, Inkapet kolagen a ještě ochutnávku přinesl zástupce pivovaru Rakovník. Děkujeme všem zúčastněným a gratulujeme. Thank you very much and congratulations. A my ještě nekončíme, náš program bude za chviličku pokračovat kvalifikačními kategorie hřebců. We are not over, we will continue with Stallions 4 to 6 years old class, qualification class.